pán začal jednat. On začal mluvit zase po dlouhých letech. Jeho život se úplně změnil. Už se nechtěl za sebe vraždit, ale chtěl žít pro Boha. A pak si vzal tu křesťanku. Takže Bůh je dobrý, že? To vypadá jako pohádka, ale je to realita. Bůh to dělá znovu a znovu. Chce to dělat i v našich životech. Takže věřím, minule už tady pan dává slova poznání, se potřebujeme v tom rozhojňovat a je to pro pozbuzení víry. Dámy, můžete k nám, to si pak povíte po shromáždění, pojďte všichni, když tam někde plandáte, pojďte se posadit. Pojďte poslouchat Boží slovo, protože to je to, co může spasit vaše duše. Amen. Nenechte si to ukrást. Amen. Ošklivé, ale je to potřeba. Dobré dopoledne. Já jsem pro vás připravil takový krátký kurz z duchologie. Někteří z vás už tuto prezentaci obdrželi, kdo jste měli děti minulý týden nahoře v kanceláři. Protože ta věc je pro mě stále žhavá a vnímal jsem v duchu, že bych měl o tom mluvit i tady, tak jsem si použil znovu tady tuhletu prezentaci. Ta prezentace se nazývá Ať žijí duchové. A trošku možná vám to navozuje jeden film, který, nebo připomíná jeden film, který se jmenuje stejně. Ale my dneska nebudeme mluvit o těch duchách tady z tohoto hradu, to je hrad Krakovec, myslím, že to je někde kousek od Rakovníka, kde se natáčel ten film Ať žijí duchové, co od pana Svěráka a některých dalších. Ale my budeme mluvit předně o našem vlastním duchu, protože potřebujeme rozumět o tom, že jsme duchovní lidi a že máme ducha. A někdy totiž, když čteme Bibli, tak my to můžeme pojmout tak, jakože prostě se učíme něco o Austrálii třeba a nikdy v Austrálii nejsme a chybí nám to propojení mezi tím, co čteme v Bibli a mezi tím, co zažíváme v životě. A porozumět duchovním věcem a tomu, že jsme duchovní bytosti, je jedna z klíčových věcí. Kdysi dávno, před mnohými lety, myslím, že to ještě bylo v minulém století, tak mi někdo říkal, že to pro něj byla revoluce, když porozuměl, že je duch. A já jsem to tenkrát akceptoval a přijal a řekl jsem jo, ale vůbec jsem to nějak nechápal. Ve skutečnosti jsem když si i pochyboval o tom, jestli člověk je duch, protože si pamatuju, že jsme chodili do církve a tam říkali, že to není tak dobré zdůrazňovat, že člověk je duch, protože člověk je přece jenom i tělo a duše. A to někteří v podstatě i věří tomu, že duch a duše je jedna a tatáž věc, kterou vlastně pro níž Bible používá vlastně tyhle ty termíny. Nicméně trošku se do toho podíváme. Já jsem si tady půjčil i tu, protože tady tu písničku z toho filmu, protože my si na tom zároveň vyzkoušíme ten zvuk, protože já ho pak budu potřebovat, jestli to nebude na vás. Vždycky za to bílá paní neexistuje. A co když tu je? Neexistuje. Žádný upír neexistuje. A co když tu je? Neexistuje. Tomuhle je důležité porozumět, protože vědecky zlato, váš duch neexistuje, stejně jako upír a bílá paní. Já samozřejmě si nemyslím, že by byly bílé paní a upíři, tak i když demoni dělají různé kejkle, ale nám jde předně o to, abychom porozuměli tomu, že my máme ducha a že duch je nějaká realita, která je ovšem
jak Bible říká, vlastně mimo tady naši fyzickou zkušenost. A vědecky za to, my vědecky zkoumáme, já jsem byl vědec asi 5 let na vysoké škole, tak vědecky za to, my zkoumáme prostě vědecky ty přirozené zákony, všechno to, na co si můžeme šáhnout, cítit, co můžeme nějakým způsobem vidět. A my zkoumáme prostě, proč se věci dějou tak, jak se dějou, ale to všechno jsou věci fyzické, to jsou věci, na které si můžeme sáhnout, které vidíme. Ale nikdy se, i když se o to někteří lidé pokoušeli, tak se jako nikdy nepodařilo dojít k nějakým jako pořádným závěrům vědeckým ohledně duchovních věcí. Jo? Že jsou lidé, kteří se snaží zkoumat duchy nějak a jestli to existuje, neexistuje. Někdy mám nádherný článek z Britských listů o člověku, který byl takový mozkolog, já nevím, jak se to řekne správně, ale zabýval se funkcí mozku a byl to odborník a jedna z věcí, kterou se zabýval, byly ty, on tomu říká zkrátkou NDE, Near Death Experience, jako zážitky blízké smrti. To jsou zážitky, které mají lidé, kteří nějakým způsobem zažili klinickou smrt a on tam v podstatě vysvětloval, on na to měl přesný nějaký jako přesnou teorii, nějakou, jak ty věci vznikají, že prostě při nedokrvení mozku tam se aktualizují nebo se tam nějakým způsobem vyvolají určitý halucinace a ten člověk jednou zažívá tady tyhle ty zážitky, o kterých asi všichni víme, že existují, nebo jak je lidé zažívají. Nicméně tenhle člověk potom měl nějaký úraz a zažil tady tohleto NDE a dostal se mimo svoje tělo a naprosto přehodnotil všechno ten svůj výzkum. Jako. A kdybyste chtěli ten článek, tak já vám ho dám. Každopádně to, že jsme duchovní lidi, to se nedá nějakým způsobem fyzicky zjistit. My to přijímáme pouze na základě svědectví lidí, na základě vlastní zkušenosti. Jo? Že prostě někdo nám říká, já jsem zažil to a to, a apoštol Pavel říká, že prostě byl vytržen do třetího nebe, a jestli to bylo mimo tělo nebo v těle, to on neví, protože si podle mě toho vůbec nevšímal, ten daný okamžik to neřešil, ale měl nějaký zážitek, o kterém vydává svědectví a on je přesvědčený, že to bylo naprosto autentický, že to bylo skutečný a my, kteří tomu věříme, my blázni, že jo, nevědecký, tak my to přijímáme jako skutečnost. Ježíš řekl, jo, Bible mluví o našem duchu, jakože to je v podstatě to naše skutečný já. Jo, já vám to potom ukážu, já jsem dřív o tom pochyboval, jestli takhle o tom mluví, ale věřím tomu, že o tom skutečně mluví. Že ten skutečný ty jsi neviditelný, to znamená, když se podíváš do zrcadla, tak to nejsi ty. Jo. Apoštol Pavel vlastně mluví o tom, no, o téhle věci jako o stanu, jo, který prostě se postavil a přijde čas, kdy bude zbořen. Jo. Je to nějaký oblek, který prostě oblíkáme. Jo, a můžeme se podívat, jo, Bible říká, Lukáš 24, tam je taková pasáž, kdy Ježíš se ukázal učedníkům po vzkříšení, přišel k ním a oni se báli, že vidí ducha. A on nerozporoval, on neříkal vědecky vzato, žádný duch neexistuje, ale on prostě jenom řekl, duch nemá maso a kosti, jo, a jo, jako to vidíte na mě. To je jedna z definic ducha. Jo? Duch nemá maso a kosti. On prostě je neviditelný, nehmatatelný, jo? A nemůžeš ho prostě jako zkoumat. Nemůžeš mu změřit tep třeba, jo? Nebo kdyby si ducha přivedl k lékaři, aby ho lékař vyšetřil. Ten lékař je specialista na tělo. Jo? On není spiritista, specialista na duchy. On je prostě lékař. A takže to je jedna z věcí, kdy vidíme, že prostě duch, co je duch, pak zkusíme, jestli se nám to podaří přepnout. Jo.
První Tesalonickým, 5. kapitola, tam se mluví o tom, že sám Bůh pokoje, tam se říká, sám Bůh pokoje, ať váš celé posvětí a celého vašeho ducha, i duši, i tělo, kéž zachová a tak dále. Čili tam se říká o tom, že v podstatě člověk má ducha, nebo člověk je duch, má duši a člověk má tělo. To znamená, že jsou nějaké tři složky naší bytosti. Jo? My si velice snadno dokážeme představit naše tělo. Jo? Kdo má doma zrcadlo, tak se na něj dívá občas, někdo každý den, někdo občas. A díváte se na svoje tělo, uvědomujeme si svoje tělo tím, že ho vidíme nejenom zrcadle, ale části těho mimo třeba tady toho obličeje vidíme i zbytek našeho těla. Já tady vidím i ten tvůj obličej, jako, a můžeme tělo si nahmatat, když nám dá někdo facku, tak cítíme, že nám dal facku. Můžeme tělo i čichat někdy dobře, někdy hůře, to cítit. A protože pomocí těchto fyzických smyslů my máme kontakt s tímhle světem. Jo? A když si čteme Bibli, tak ve Starém zákoně samozřejmě tam se mluví o duchovních věcech, ale je to hodně fyzický. Hodně je to o tom, co máš dělat, hodně je to o tom povrchu. Ale najednou, právě když se přesouváte do Nové smlouvy, tam o těch duchovních věcech je toho tolik. A když člověk tomu nerozumí, tak to najednou může být ztracen. A apoštol Pavel s tím absolutně počítá. On říká, že jsou věci podle těla a podle ducha. Jo? A ne vždycky to nutně znamená Božího ducha, když se tam o tom píše, z kontextu to vždycky vyplývá. Mluví se tam o duchovním myšlení, říká se, že duchovní myšlení je smrt, ne, tělesní myšlení je smrt a duchovní myšlení je život. Mluví se tam o tom, že máme chodit podle ducha, tam je dokonce v Galackým takový výraz, jako když člověk je v armádě a pochoduje, tam je napsáno s duchem, jděte v řadě. Jo? Čili musíme rozumět trochu těm duchovním věcem. Takže člověk si uvědomuje svoje tělo, to si uvědomujeme všichni snadno, taky si uvědomujeme, že máme duši. Jo? Abychom dokázali nějak identifikovat tu duši a pochopit, co to vlastně ta naše duše je, to nám, v tom nám pomůže třeba ten řecký výraz pro duši, to je psyché. Jo? A od toho máme ty slova jako psychologie, psychiatrie. Jo? Psychika. Jo. A když si čtete o těch věcech v Novém zákoně, tak to docela dobře koresponduje a vidíme, že to dominantní, co se týká naší duše, to je především naše myšlení. A už se vám někdy stalo, že jste mysleli? Jo. Jo, občas se to stává. A uvědomujete si, že můžete myslet? Jo? Jo, jako to si člověk všimne, že myslí, že jo? Jo, a není, jo, já to nevidím, jestli myslíte, já tomu věřím, že myslíte, protože to vidím na vašem jednání. Jo, a samozřejmě často se tam ještě dodává, nebo když se mluví o duši, tak se často mluví i o našich pocitech, nemyslím tím, jako že nám zima nebo teplo, jo, ale protože to jsou pocity tělesné, ale o pocitech ve smyslu, že mám radost, nebo že jsem smutný, nebo že mám strach, jako, tak to jsou pocity, které se dotýkají naší duše a jsou velice blízce jako svázány s tím naším myšlením, protože když myslíme na dobré věci, tak je nám dobře, a když myslíme na špatné věci, tak naše duše na tom třeba není dobře. Úplně, když čteme žalmy, tak prostě se tam David povzbuzuje, proč je tak smutná moje duše, proč se kormoutíš ve mně, počkej na Boha. Jo, takže to jsou pocity a pak se mluví také často v kontextu s naší duší o vůli, což je chtění, jo, že já prostě mám nějaký potenciál a schopnost něco chtít. Jo. A to je taky hodně spjato s naším myšlením. Jo, když ty naše pocity prostě se přímo odvozují od našeho myšlení. Jo? Když bych vám řekl teď nějakou strašnou zprávu a vy byste tomu uvěřili, já vám ji nebudu říkat, tak byste mohli mít z toho strach. Jo? Tak, ale je málo lidí, kteří si uvědomují, že existuje ještě jedna část naší bytosti a to je náš duch. Jo? To vypadá jako, protože my jsme
tak hodně fixovaný na to vnější, na to tělesný. A není to tak jako úplně špatně. Jo? Já jsem možná už s váma tady sdílel to, že jsem si, kdysi jsem z toho byl takový jako nesmutný, ale říkal jsem si, no, kdyby ty duchovní věci pro mě byly reálnější a skutečnější, tak by mi to mnohým pomohlo. Jo? A jednou jsem plaval takhle v bazénu u nás v Chrudimi, a tak jsem to jako říkal Bohu a jako proč ty věci jsou pro mě tak skuteční. Zrovna jsem plaval v tom bazénu, cítil jsem tu vodu jako a on mi řekl, já tam to dám, předkládám ke zkoumání, on mi řekl, já jsem chtěl, aby jsi to užil. A jako čím dál tím víc nad tím přemýšlím, nad tím, co mi řekl, tak se mi zdá, že to skutečně bylo z Boha, jako jo, že to má svůj nějaký kontext. Ale my máme prostě ducha, jo. Ale málo kdy si toho ducha uvědomujeme, protože my jsme tolik zaměstnáni ve své mysli. Naše vědomí je spojené s naší duší, to znamená, na co myslíme, čeho jsme si vědomi. My můžeme vnímat věci podle těla, ale můžeme vnímat věci i podle ducha, protože jsou věci tělesné a jsou věci duchovní. Podobně jako Bible mluví o tom, možná ještě se tam k tomu dostaneme, podobně jako máme ty tělesné smysly, tak máme něco jako duchovní smysly. Jo? Můžeme být duchovně citliví a vnímat ty duchovní věci. Ve skutečnosti já jsem přišel k Bohu tímto způsobem, jo? Že prostě to nebylo tak, že jsem slyšel něco, tu dobrou zprávu, co Bible říká, ale až jsem tak jako vnitřně jenom souhlasil prostě, že mi to jako zapadá, je to logické, tak tady tuto tu teorii bych přijal. Jo? To já jsem takhle nepřišel k Bohu. Já jsem přišel k Bohu tak, že jsem prostě měl zážitek. Jo? A já věřím, že to byl duchovní zážitek. Jo? Já jsem měl něco, kdy jsem až skoro, jako kdybych fyzicky, a nebylo to fyzicky pravděpodobně, jsem vnímal, jak vlny jeho lásky se přeze mě přelívají. A já jsem byl úplně jako rozdrobený na kousíčky, protože jsem nikdy nic takového nezažil. A pro mě to byla skutečnost. Až po tom zážitku, já jsem teprve se pořádně začal zabývat Biblií, a protože jsem tyhle věci chtěl vidět, protože jsem najednou měl směrovku. Najednou jsem viděl prostě, jo, to je ono. A vyšlo to, věřím, z mého ducha. Jo. Bible mluví o tom dokonce, že náš duch je důležitější než tělo a duše. Jo. Bible mluví o tom, že tělo bez ducha je mrtvé, ale duch bez těla ten je schopen fungovat. Jo. Tam zrovna odchází z těla medvídek Pů. A možná, že znáte ten příběh, že jo, ten je takový známý o té sestře z Ukrajiny, která se jmenuje Tatiana. Znáte o té lékařce, jak zemřela, jak manžel chtěl, aby ji operovali, ona odešla z těla. A tam je zajímavá věc, jakože, že ona, když odešla z těla, ty doktoři to nezvládli, ten její vlastně bývalý kolega, lékař, co ji operoval, tak říkal, kdo to řekne manželovi. Manžel se v ten okamžik modlil vedle někde v čekárně s bratry a ona řekla úplně přirozeně, já mu to řeknu, a odešla nějak přes tu zeď. A vlastně až teprve v té čekárně jí ty věci začaly docházet, že vlastně on ji nevnímá. Ona tam začala jako mluvit k tomu svému manželovi a viděla, že prostě jako je nějak jako v jiný dimenzi. Je spousta takových příběhů, kdy lidé prostě vyjdou z těla, nebo respektive lidský duch odejde z těla a vlastně najednou zjišťuje až po nějakém čase, že prostě není schopen se skontaktovat s tím fyzickým světem. Jo? Že je zajímavá věc, že lidé, když vyjdou z těla, jejich duch se odejde z těla, tak oni jsou schopní vnímat pořád fyzické věci tím způsobem, že je vidí. Jo? To je Jana, když si se dívala na nějaký film, kdy jeden slepej člověk, co byl slepej od narození, tak měl zážitek klinické smrti. On vyšel z těla a najednou viděl tramvaje, viděl sníh, jako jo, a pak se zase vrátil do těla a zase byl slepej. Ale on z toho byl tak nadšený, že to vlastně nikdy neviděl a když prostě přišel, jo, když vyšel z těla, tak po tu chvilku on viděl sníh a tramvaje. Jo. A
Bible říká, že tělo bez ducha je mrtvé, že jo, stejně jako víra bez skutků. A že duch je ten, který oživuje, ale tělo nic neznamená. To znamená, duch je to v tomhle ohledu mnohem důležitější než naše tělo. Tělo skutečně je jenom jako nějaký stánek a my mu někdy tolik věnujeme pozornosti a nevěnujeme tolik pozornosti jako našemu duchu. A víme, že i Bible učí, že v okamžiku smrti se duch člověka odděluje od těla. Jo? Že Ježíš, když vzkřísil to děvčátko v tom Jajrově domě, tak říká, tak tam je napsáno, tehdy se do ní vrátil duch a i hned vstala. Jo? Taky tady dole ještě máme malou poznámku s 1. Korinským, která mi kdysi, když jsem o těch věcech přemýšlel, hodně pomohla. Tam je napsáno, když se modlím jazykem, můj duch se modlí, avšak má mysl, je bez užitku. Jo, že v podstatě ty naše, tady je vidět, že v tom je rozdíl. Jo, že já můžu, když se modlím jazyku, asi většina z vás tady se modlí v jazyku, předpokládám, tak se modlím v jazyku a svoji myslí můžu myslet úplně na jiné věci. A já to často používám, takže zároveň, když se modlím v jazyku, tak hledám i prostě výklad těch věcí, co se modlím. To znamená, jsem připravený na to, že ke mně Bůh bude mluvit ten výklad. Jo? Někdy tady vím, že někteří lidé mají problém s tím, když se někdo modlí v jazyku na shromáždění. Já jsem o tom teď nedávno přemýšlel a říkal jsem si, že bychom museli zaprvé úplně ignorovat ta shromáždění, která byla na začátku, když prostě padl Duch svatý o lednicích nebo v Korneliově domě. Ale my kolikrát si myslíme, někteří lidé říkají, jo, vy nemáte výklad tady k těm jazykům. A my kolikrát ani nevíme, že ten výklad máme. Jo, já si pamatuju, když si jeden kazatel z Latinské Ameriky, Guillermo Prejn, vyprávěl, že byl na návštěvě u nějakého doktora, který v tu dobu byl takovým hledajícím, že byl otevřený pro Boha. A když tam byl u toho doktora, tak ten doktor měl zapnutý rádio a v tom rádiu zrovna běžel pořad z jejich církve, kdy ten Guillermo Prejn, který tam vlastně v ten okamžik byl u toho doktora, tak se sám sebe slyšel v tom rádiu. Jo? Byl to nějaký záznam z nějakého shromáždění. A jak tam spolu tak povídali, tak najednou v tom rádiu Guillermo Prejn se začal modlit v jazyku a ten doktor jako říká, a co je to, jako co tohle? A teď on jako začal vysvětlovat, že to je prostě modlitba v jazyku a začal teologicky jako zdůvodňovat, proč ty věci jsou a že ty věci jsou. A on říkal, no já nemyslím jako, ale... A teď mu začal ten doktor říkat, co překládat, co Guillermo jako říká, jo. A protože ten doktor uměl hebrejsky a zrovna to, co říkal Guillermo v jazyku, tak bylo hebrejsky. Nicméně to, co říkal, že ho hodně překvapilo, že v podstatě on mluvil na začátku toho shromáždění v jazyku nějakou krátkou pasáž, jo? Nebylo to, že by prostě celý shromáždění se modlil v jazyku, ale modlil se v jazyku a následně jako kázal. On říkal, mě překvapilo, že v podstatě to, co on mi přeložil z hebrejštiny, tak já jsem v podstatě kázal to, mluvil v jazyku to, co jsem pak kázal. Jo? Že v podstatě v určitém smyslu to kázání bylo výkladem toho, co bylo řečeno v jazyku. Ale tohle to je prostě jenom na okraj. Tady je pasáž z Lukáše z 16. kapitoly, to je o tom bohatém muži. Tam znovu taky vidíme, Ježíš to vypráví. Vy ten příběh znáte, takže já se k tomu nebudu nějak vracet. Víme jenom ve zkratce, že tam Ježíš povídá ne nikoli podobenství, ale příběh zřejmě skutečný o boháči, který skvěle hodoval a měl tam toho chudáka Lazara někde u vrat brány, který toužil se nasytit jenom z těch drobků toho boháče a potom je tam napsáno, že oba zemřeli. A že byl ten Lazar odnesen do místa, které Bible nazývá Abrahamův klín nebo Abrahamovo lůno. A ten boháč byl odnesen na místo, který se nazývá Šeol, peklo, jo, a nebo Hades řecky. A my jsme tam se mluví o tom, že oni tam nějak komunikují mezi sebou, že ten Lazar vlastně, jo, vidíte, že tam není napsáno, že Lazar
že Lazarův duch byl odnesen, ale Lazar byl odnesen, jo? Nebo že to nebyl, že ten boháčův duch byl odnesen, ale boháč byl prostě odnesen, jo? Že odešel z těla. A, takže tam z toho se můžeme dozvídat spoustu věcí, jo? Tak to říct jenom, abyste nebyli překvapení, protože každý z nás to někdy zažije, takže abyste pravděpodobně teda, takže jako, že tyhle ty věci se dějou. Já si vzpomínám, já jsem to tady už asi říkal, nebudu to říkat. Vzpomínám si, jak jeden člověk zemřel na shromáždění, že to byla taková švanda. Ale... Přemýšlel jsem nad tím, tohle to je svědectví Hagena, znáte tu knížku Šel jsem do pekla od něj. Je to taková kratěvčká knížečka, asi většina z nás to zná, takže já jsem uvažoval, jestli z toho i něco nepřečtu, ale nebudu vám to číst, můžete si to přečíst doma. To je taky příběh vlastně člověka, který ležel na smrtelné posteli, měl nevylečitelnou krevní chorobu, kdy bílé krvinky požíraly jeho červené krvinky rychleji, než se stačily jeho červené krvinky tvořit. Potom měl nějakou srdeční chorobu, byl ochrnutý od pasu dolů a neměl naději na život. A on tam popisuje, že i když byl baptista, chodil do církve a i když ho vlastně přiměli v dětském věku, aby byl členem církve, což se tehdy bralo jako, že prostě bude spasen, když je členem církve, tak stejně vlastně v těch 16 letech se mu stalo to, že se mu zastavilo tělo, to tam popisuje přesně, to je zajímavá věc, já možná vám to přijde blbý, ale někde těma věcma takhle přemýšlím, že když třeba si přeležím ruku nebo nohu a teď najednou ji necítím a nejsem schopný ji ovládat vůbec, tak vlastně si říkám, no takhle asi nějak vypadá smrt, jako jo, že vlastně člověk najednou prostě přestane se hýbat a ovládat to tělo. A on to tam takhle popisuje, že to vnímal jako, že od konečku prstů najednou jako kdyby mu to znecitlivělo a najednou začal vycházet, jo. Jako kdyby ústy, to je taky zajímavá věc, jo? Že tam píše, že třeba skočil prostě v jeden okamžik, když se vrátil do těla, tak se jako skočil přes ústa nějak, jo. A on tam jako vyskočil z těla a teď říká, že jakoby viděl ty věci kolem sebe a pak najednou jakoby se začal propadat jako někam do hloubky. A když se mu to stalo, on poprvé slyšel hlas, když byl někde dole, který mu nerozuměl, protože nebyl anglicky a na základě toho tam ta příšera, která tam je vidět, tak ho pustila, on se na ní nedíval, prostě ale někdo ho držel. A pak se vracel zpátky do těla, dostal se nahoru někde na verandě toho jejich domu a pak prošel zdí a prostě hupsnul znova do těla. A když se mu to stalo podruhé, tak říkal, že vlastně, když byl znovu vyzdvižen nahoru, tak vlastně začal řvát, protože poprvé už myslím křičel, já jsem členem církve, já jsem pokřtěný, jako jo. A nic mu to nepomáhalo, žádná odezva, prostě byl pořád tažený dolů. A v tom druhém okamžiku, když byl vyzdvižen zpátky nahoru a znova viděl ty světla nahoře, tak se začal modlit. Říkal, Bože, odpust mi moje hříchy. Jo? A v ten okamžik vlastně on, tam bylo napsáno, že vystoupal hned vedle postele a skočil rovnou do těla. A že jak se modlil, tak jeho ústa i hned přebrala tu modlitbu a on se dál modlil prostě pusou na hlas, jo. Na to má i svědky údajně, protože jeho maminka v ten moment taky prostě křičela, modlila se k Bohu někde venku a on taky křičel, to bylo hodně na hlas, takže sousedi to slyšeli. A on se tehdy bál, že to bude znovu, ale potom, když se v podstatě znovu narodil, to znamená, že jo, když prostě přijal milost odpuštění hříchů, tak poté už vlastně věděl, měl ten pokoj a jemu se to stalo znova, myslím za několik měsíců, že opustil tělo a v ten okamžik on stoupal nahoru, ho to táhlo, to je zajímavá věc. Možná nám to přijde jako pohádka pro děti, ale Bible o těch směrech mluví, víte to? Prostě nahoru, dolů, prostě jo. My vnímáme ten duchovní svět, jakože je mimo nás, vedle nás, ale Ježíš, když lámal ten chleba a děkoval Otci, tak tam je napsáno, že zhlédl k nebi.
Jo? Nebo Dátan a Abiron, když zhřešili, tak tam zaživa se propadli do pekla, tak se udělala díra v zemi a padali skutečně dolů. Jo? Jak to funguje a jak je to, já tomu nerozumím. Jo? Prostě je to mimo ten moje chápání 3D. A takže nevím, jo, ale jenom vím, že o tom Bible mluví. Takže on se pak dostal znova z těla a v ten okamžik, když byl někde nad sebou a viděl, jak se vlastně viděl ty věci, co se dějou pod ním, tak slyšel hlas, tentokrát slyšitelný, srozumitelný v angličtině, který mu říkal: vrať se, tvoje mise ještě nebyla dokončena, nebo tak něco v tom smyslu, nevím, jestli to říkám úplně přesně. A v ten okamžik on se vrátil a buď babička nebo maminka se tam k němu sklánili a on říká: já už nikdy nezemřu, já už nezemřu. A oni to nechápali, jako, ale on věděl, že prostě Bůh k němu mluvil a nezemřel. A jemu to trvalo ještě možná asi rok, než poté, než pochopil, dostal zjevení z Marka z 11. kapitoly, že je uzdraven a že musí jednat na základě své víry. Jo? A teprve tehdy, když to uchopil a začal jednat, jo, a na základě toho zjevení, tak najednou ty příznaky zmizely. A jestli znáte jeho další knížky, tak víte, že to nebylo úplně automaticky, protože měl příležitosti se tam zase párkrát vrátit do té nemoci. Takže musel přemáhat vírou všechny ty pokušení, všechna ta pokušení, kdy se mu lidi snažili věci ulehčovat, tak on je nechtěl ulehčovat. On prostě... oni ho posílali domů ze školy a on říkal: ne, já chci chodit do školy, jo, a to se dneska nevidí moc. Jde o to tedy, jako říkám, my můžeme vnímat snadno tělo, můžeme vnímat duši, uvědomujeme si, že myslíme, že prostě jsme smutní třeba nebo veselí, ale jsme schopni si vůbec uvědomovat ducha. Když zkoumáme Bibli, tak já věřím, že je tam spousta míst, ze kterých jasně vyplývá, že jsme schopni si uvědomovat našeho ducha, jo? Že jsme schopni ty duchovní věci vnímat. Kdyby to tomu tak nebylo, tak já bych asi tady dneska nestal. Jo? Bible v Římanům říká, že Bůh, že lidé jsou bez výmluvy, protože Bůh každému člověku zjevil svou velikou moc a božství. Jo? Takže když to tam čtete, tak vidíte, že prostě existuje nějaký signální zařízení, který každý člověk v sobě má. Nějaký něco jako, říkáme hlas, ale já nevím, jestli se tomu dá říct úplně hlas, ale taková GPSka, která nás navádí domů. Ale je evidentní, že každý člověk má v sobě něco, prostě, co mu vydává svědectví o tom, že je tady něco jiného, ještě, že je tady Bůh, že je tady duch. Když se zeptáte většiny lidí, myslím v tomhle národě, tak ačkoliv máme prvenství nebo druhé místo v ateismu na světě, tak řada z lidí jako říká, jo, něco tady je, jo, ale neví co. Jo, protože jsme tolik pohlceni tím viditelným. Bible také říká, že když kážeme lidem dobrou zprávu, takže se představujeme ne lidskému myšlení, že to není prvotně, samozřejmě tady musí dojít k určitému pochopení nějakých základních věcí, ale že se představujeme každému lidskému svědomí před Bohem. Jo? A vidíme, že existuje něco, a tady se mluví o nevěřících lidech, že i oni to mají, jo, a Bible s tím naprosto počítá, že existuje něco, nějaký hlas, nějaký signál, který je někde v nás a jsem přesvědčen, že z toho vyplývá, že je přímo spojený s naším duchem. A ten hlas, ten signál prostě se nazývá svědomí. V podstatě je to slovo svědomí z originálního jazyka je vědět spolu s někým. To znamená, jako kdyby ty si měl v sobě vědomí určitých věcí a najednou prostě tvoje duše to převzala a vidí to jako taky. Jako, já nevím, jestli to neříkám příliš složitě, ale pokusím se to později osvětlit. Jo. Bible říká, jo, že zákon je duchovní, ale já jsem tělesný. Ty věci, které vycházejí z Boha,
Jo, Boží slovo je, Boží slova jsou duch a jsou život, říká Ježíš. Jo, to je něco, co souvisí s duchem. Já věřím, že i víra je duchovní věc. Víra je ve skutečnosti jediná věc, skrze kterou jsme schopni se skontaktovat s tím duchovním světem. Jo. A někdy si myslíme, že víra je prostě pouze myšlenkový souhlas s něčím. A já tomu tak nevěřím. Jo? Že prostě jenom, když věřím, tak souhlasím s tebou. Jako, jo? To pořád je jenom taková ta rovina, že se učíš v Austrálii, kde jsi nikdy nebyl. Jo. Ale Bible říká, že víra je, já tady mám rozvedený, protože víte, že se často šťourám v té řečtině a tak, tak prostě jsem použil takový Markův rozšířený překlad, Židům 11.1. Víra je ověřovací důkaz nebo potvrzení skutečností, které nevidíme. Jo? To znamená, ověřovací důkaz je něco, co, rozumíte, představte si soud a ten soud se neví, protože každý vypovídá něco jiného. A teď tam přijde někdo, klíčový korunní svědek a ten řekne, viděl jsem tohle. Tohle jsem zažil, tohle jsem cítil, jako jo, takhle to vypadalo. A najednou ten veškerá pochybnost zmizí. To je víra. A já věřím, že to je duchovní věc, jo? Že prostě my jsme schopni si jako šáhnout svojí vírou na ty neviditelné věci. Tohle je pasáž z Lukáše, přeskočím to, tady vám ukážu obrázek hezký. Je to o tom, jak Josef s Marií přinesli malého Ježíše do chrámu a tam byl Samuel, člověk, který... Simeon, člověk, který žil s Bohem, se tam o něm píše a očekával naději Izraele. A on tam přišel a pro něj ty fyzické věci vůbec nebyly překážkou. On prostě, jestli tam vidí mimino, nebo prostě, kdyby tam viděl cokoliv, ale prostě on v duchu věděl, že tohle mimino, že to je on, jo. A on říká tak přesné věci a říká, že tohle dítě bude dáno k povstání a k pádu mnohých Izraeli, i tvou z vlastní duší pronikne meč, jo. A kde to vzal ten Simeon? Já už jsem to tady prozradil, já věřím, že z ducha, jo, že prostě to se nedá, samozřejmě vnější pozorovatel by řekl, on si to vymyslel, jo. A dá se to napodobit. Můžete to zkusit taky napodobit, jako přijít za někým, že jo. A někdy jsou skutečně i jako duševní věci, jako kdy člověk si něco myslí a svojí logikou si vydedukuje, že jo, a teď jdeš za někým a řekneš, mám pro tebe slovo. Minule jsem měl teď na modlitevní pro Marušku slovo, říkal jsem jí, nejsi slepice, jo. A myslel jsem to jako, že není slepá, že vidí, jo. Ale já si nejsem jistý, že to bylo z ducha. Já prostě mě to jenom napadlo prostě, jo. Tak jsem to tak plácnul, takže to bylo možná jenom překvapit. Ale každopádně je to pravda, že není slepice, že jo. Dále tady je, jo, tohle je příběh, taky to nemusíte číst, tady ukážu vám obrázek zase. Tohle je o tom, jak ty dva, jeden z nich se jmenoval Kleofáš a jméno toho druhého nám zůstane navždy už utajeno, šli do Emaus, to bylo po Ježíšově vzkříšení a teď se tam Ježíš k ním nachomejtnul. Oni ho vůbec nevnímali jako Ježíše, prostě nějaká osoba a tam je napsáno, že jejich oči byly drženy. Nemyslím si, že by se jednalo o fyzické oči. Prostě bylo něco, že jim to nedocvakávalo, nedocházelo. Mimochodem, víte, že 1. Korinským říká, že ďábel působí tady ve světě to, že lidem oslepuje mysl, což je úplně stejný princip. Nedocvakává ti to, nedochází ti to, jo? Že nemáš plný obraz. Já jsem tady v pátek říkal o tom zajímavém slovu synejdézis, se jmenuje myslím ze češtiny, to je prostě pochopení. Bible mluví o duchovním pochopení. To je taky zajímavá věc, duchovním porozumění. Jo, tohle slovo prostě ukazuje něco, jako když skládáš si tu skládačku z těch puclíků malejch, jo, a v podstatě ty můžeš mít plný obraz skutečností, pokud vnímáš věci duchem. Jo. Oni tady neměli plný obraz skutečností, oni prostě vnímali, že s nima někdo jde, ale nedocvakávalo jim to, že to je Ježíš. Jo. To je zajímavá věc, jako těch
podobných příkladů je v Bibli více, kdy oni Ježíše viděli po vzkříšení a nějakým způsobem prostě nebyli schopni to pojmout. Víte, že když třeba Jan tam vydává svědectví o tom, jak oni lovili ryby, teď on tam na ně volá z dálky, Petr se vrhá, že jo, teď Jan říká, to je Pán, jo. A Petr se vrhá prostě dolů, plave naproti Ježíšovi a tam je napsáno, že zajímavá věc, že on chtěl něco k jídlu, ale v okamžiku, když tam připlavali, tak už něco pekl na ohni, jo. A on tam, a tam je napsáno, že se báli zeptat. Prostě, že všichni sobě měli tu otázku, jako ten, tam byl ten konflikt. To je konflikt mezi tvojí myslí a duchem. Všichni sobě měli to svědectví, že to je Pán. A jejich mysl prostě proti tomu válčila. Jo, oni říkali, oni se ho báli zeptat, jako jestli to je on. Ale věděli, že to je on. Jo, ale odkud to vědomí a to poznání vycházelo, že to je on? Jo, ono vycházelo z jejich ducha. A trošku se ještě podíváme na ten konflikt mezi naší myslí a svědectvím našeho ducha. Ale tady v tomhle příběhu vidíme, že oni byli jako slepí, potom prostě on chtěl jít dál, oni ho pozvali, protože bylo dost pozdě, hele, pojď s náma, dáš si tady něco k jídlu. A oni si sedli někde a teďka on tam láme ten chleba a tam je napsáno, že se otevřeli jejich oči. A já si myslím, že to nebyly ty oči fyzický, že to byly prostě jiný oči v sobě. A v ten okamžik poznali, že to je on. Najednou jim to docvaklo, najednou prostě ten poslední puclík prostě do ty skládačky se tam zasunul a měli plný obraz a v ten okamžik on jim zmizel z očí. Blaze těm, kteří neviděli a uvěřili. A oni potom říkali, což pak v nás srdce nehořelo, když k nám, když nám otvíral písma. To znamená, oni zpětně si uvědomili, tyjo, když celou dobu před tím, co jsme šli, tak tady v nás jsme měli svědectví, že tu je on. My jsme to v podstatě věděli už dávno před tím. A to je zajímavá věc, jo? Že prostě jejich, oni to tady mysl to nechytala, jejich duše, ale to svědectví měli předtím. Možná už jsem to někdy říkal, já jsem měl podobný zážitek, který často používám na dokreslení těch věcí, kdy jsem ještě pracoval na vysoké škole v Praze a opravoval jsem tam zařízení, které se jmenuje Fermentor a šel jsem na to takovou hrubou silou a chtěl jsem tam něco povolit a byl jsem tak horlivý, že potom mi ujel šroubovák a nějak mi to projelo do prstů, byla to ohromná bolest a v ten okamžik já jsem si uvědomil, když já jsem celou dobu věděl, že to nemám dělat. Fakt jako kdyby se mi najednou otevřeli oči, celou dobu jsem to věděl, ale moje mysl byla natolik zaměřená na ty fyzické věci, že jsem nevnímal vůbec prostě tohle svědectví. Jo, byl jsem jako prostě tank, všecko to zválcovat, jedu si svým směrem, jo, a to ostatní mě nezajímá. Takže oni to tady popisovali, což pak nás srdce nehořelo. Tady je další příběh, to je o tom, přeskočím ty písmenka, to si můžete přečíst doma, o tom konfliktu mezi myslí a duchem. Tohle je příběh, kdy Ježíš přišel do svého domovského města, do Nazaretu, teď prostě bezpečně tam vyroloval toho Izajáše, a to správné místo a řekl, Duch Boží je nade mnou, protože mě pomazal, abych kázal evangelium chudým a četl tam dal, otevřel oči slepým a propustil zajatce. A jak to tam četl, tak tam je napsáno, že oni se divili těm slovům milosti. Z toho vyplývá, z toho kontextu, teď nebudem to číst, ale můžete si to přečíst doma, ale vidíte tam, že oni měli taky svědectví. Tyjo, tady se děje něco nadpřirozeného. Tady je něco božského, božská dimenze, jo? A ve skutečnosti se to k ním tlačilo. Mimochodem, tohle byl důvod, aby se to do lidí tlačilo, proč přišel Jan Křtitel. Tam je napsáno, že on přišel, aby byl zjeven Izraeli. Jeho mise byla v tom, aby to lidi pochopili, poznali, aby to přijali, jo? Tohle, co vědecky za to neexistuje, jo? A oni... ve skutečnosti ti, kdo nepřijali tu službu Jana Křtitele, tak vesměs vlastně oni jako byli, oni měli problém s tím přijmout Ježíše tímto způsobem. Jo, ale všimněte si tady, že tady došlo k nějakému zvratu v určitý moment, protože oni začali najednou myslet, a což pak to není Josefův syn,
a nejsou jeho sestry a bratři tady s námi. A tam je napsáno, pohoršovali se nad ním. Jo? Že tady zvítězila lidská mysl a lidská mysl je okradla o boží požehnání, který Bůh tam pro ně měl. Jo? Tady jo, Ježíš taky na jednom místě říká, on jeho zpozdilí věřit všemu tomu, co mluvili proroci. Jo, že tady v tomhletom případě, to je fakt jako tragická věc, já jsem nad tím přemýšlel, že víte, že Bůh používá lidi, rád používá. Jakmile se mu někdo otevře, Bůh je šťastný, že tam se může nastěhovat a že může s ním spolupracovat. Jo? Někdy my to musíme to tady proměnit trošku, aby jsme prostě začali rozumět. Jo? A víte, že někdy odpovědi na naše otázky jsou tak blízko. Někdy moc ke změně, moc k naplnění našich potřeb je tak blízko, že mi to připomíná to přísloví, jak moudrost volá ve městech a volá, pojďte sem ke mně všichni, jako volá a nikdo se nevšímá prostě, jo. A ono je to tak blízko, ale my v podstatě tím, že prostě pro nás je to ten karlíček, jo, pro nás je to ten, pro nás je to ta manželka jako blízká, pro nás jsou to ty blízký lidi, tak to spadá, může velice snadno spadnout do té familiárnosti a do toho, že vnímáme toho člověka pouze podle těla. Tesař z Nazareta, jo? Že nevnímáme tu božskou dimenzi. A já neříkám, že máme uctívat lidi, ale je něco na tom, když rozeznáváme věci podle ducha. Víte, že Bible říká, už neznáme nikoho podle těla, ačkoliv jsme i Krista znali podle těla, nyní ho již takto neznáme, čili známe ho podle ducha. Duchem věci rozeznáváme. To je to, co se dělo učedníkům po vzkříšení, že oni rozeznávali duchem a jejich mysl jak kdyby byla zpozdilá. Jo? Takže my kolikrát míjíme ty věci, jako když se zaměřujeme svojí mysli někam jinam. Nám se to může stát. Vemte si třeba Jan Křtitel, když už jsem ho nakousnul, tak on měl jasný zjevení o tom, že ten jeho příbuzný, že je Mesiáš. A to muselo něco být, prostě o příbuzným prohlásit, to je on. To chce víru, o příbuzným. Jo? A on říkal, to je on. A označil ho, viděl jsem ducha sestupovat jako holubici na něj a ten, který mě poslal, řekl, že to je on. Jo? Když to takhle zkrátím. A vemte si, že poté, co byl uvězněn do vězení, tak najednou tam vzal ty, posílá učedníky a říká, zeptejte se ho, jsi ten, který má přijít, nebo máme čekat jiného? A Ježíš mu říká, chromí chodí, slepí, vidí, hluší, slyší a blaze tomu, kdo se na domu nepohoršuje. Čili stejné slovo, který je použito tady u těch nazareckých. Jo? Vidíme Jana, který najednou se zaměřuje na ty momentální okolnosti, ve kterých je. Jo? A najednou on přestává sledovat to, co Bůh dělá. Jo? V tom jsou klíče lidí, průlomu tady v těm věcem věřím. Jo? Najednou přestává sledovat to, co prostě Bůh dělá. Přestává sledovat ty duchovní věci a je přemožen úplně něčím jiným. A opouští ty staré věci, které už kdysi měl. Jo? Že je něco na tom, když se soustředíme na ty duchovní skutečnosti. Když začneme vnímat Boha, když začneme očekávat prostě na to, že Bůh bude něco dělat. Když jdeme do shromáždění a začneme očekávat jako na to, že Bůh bude něco dělat. Když začneme být citliví na ducha. Já věřím, že většina z vás to znáte, když uctíváme Boha, tak se na něj zaměřujeme. Přestaneme se, když se nám to děje často, zaměřovat na naše věci a začneme se zaměřovat jako na jeho věci. My jsme jako Jan Křtitel a nezůstáváme ve vězení a najednou prostě jako vy to najednou to vidíte, najednou jako vy to vnímáte. A já, když jsme tady, odpuste to, mám vás rád, neříkám to zlé, ale když jsme tady zpívali prostě vodu ve víno změnil a větší je náš Bůh, jak já jsem si říkal, tyjo, my tomu tady nerozumíme. Amen. Co zpívá, my nevíme, co říkáme. Amen. Jo.
A nevím, proč to je, protože se možná jsme příliš zaměření na naše věci. Protože víte, jaká by to bylo bomba, kdyby jsme tomuhle rozuměli? Amen. Jo? Kdyby jsme viděli, jak to je v duchu. Amen. Co tady chci říct? Že tady je konflikt mezi naší myslí, která bývá často zaměřena na ty vnější věci, a která není zaměřena na ty duchovní věci. Jo? Víte, že mimochodem tyhle věci určujou to, kolik my získáme. Když se, jak bych to řekl, jo, k tomu je, jakou měrou měříš, tak je ti naměřeno. Jo? To, jestli rozeznáváš to pomazání na tom druhém člověku a jestli tvoje víra vznese ten požadavek na to, na to, co je na něm, jo? Tak to určí, nakolik ty jsi schopný z toho přijmout. Protože Bible říká, kdyby jsi jenom podal pohár člověku, prorokovi, tak dostaneš odměnu proroka. Jo? Protože ty přistupuješ k tomu člověku prostě s tím očekáváním. Jo? Proč myslíte, že byla průze tehdy zaopatřená vdova ze Sarepty? Bible říká, bylo mnoho vdov v Izraeli, ale k žádný z nich nebyl Eliáš poslán. Jenom jedna byla zaopatřená. Protože ona, tam Bůh našel víru. Bůh hledal víru prostě všude možně, ale našel ji jenom až v Sareptě, úplně mimo Izrael. Jo? A někdy prostě Bůh se tady podívat třeba po Pardubicích a prostě říká, tady přijde ten naskromážení, kouká, nic, no tak jde tamhle do hospody třeba. Uvádím schválně do extrému. Ale chci říct, že v tomhle to jsou klíče. Já bych moc toužím někdy mluvit na téma, jak kultura cti má přímý vztah k boží moci. Jsou to věci, které jen to ví, protože o tom mluvíme. Jsou to věci, které ve mně hoří prostě a jsou obrovský, jako jo. A já vím, že třeba byl jsem před 2 lety v Africe a tak tam je taková běžná věc, že lidi tam, já jsem vám to asi říkal, že okamžitě jsem byl boží muž, jo. A já vím, že jsem, díky Bohu, ale prostě nejsem tak jako v Africe tady. Ale něco tam, ano. Tam prostě mají, tam to mají až někdy podle mě přestřelený, že prostě jako to je až jako k uctívání toho člověka, jo, takhle neříkám, že všichni všude, ale to, co jsem třeba tam viděl, ležel. Ale jako, myslím si, že to je část toho, proč oni mnohem lépe přijímají, jo, než prostě my tady v Evropě. My prostě tady se všichni známe, že jo. A tak jako prostě, co si budeme o sobě povídat, jako no. Jo, to je ten problém. Co nám pomůže tedy rozeznávat, jako vlastně ty duchovní věci a začít se na ně soustředit, koncentrovat. Víte, že Bible říká v Židům, a to je můj oblíbený verš, že musíme mnohem větší pozornost věnovat tomu, co jsme slyšeli, aby nám to nevymizelo. Aby jsme to neminule, říká některý jiný překlad. Je to boží slovo prostě, soustředíme se na to, co Bůh říká, co Bůh dělá momentálně. To je o čem to je. Jo? Když se tady sejdeme na shromáždění, tak my můžeme mít připravenou svoji agendu, jo? Už vědět dopředu, co se všechno stane. Jo? A já neříkám, že je nutně špatný naplánovat si věci. Jo? To je to super. Ale je tady dimenze, duchovní dimenze, kdy prostě my můžeme věnovat pozornost tomu, co on dělá. A začít proudit s tím, co on dělá. Jo? Když prostě, ale něco to chce to pádlovat proti proudu. A jedna z věcí, co Bible nám říká, že nám pomáhá se vlastně rozeznat jo, mezi věcmi, mezi tím, co je z duše, co je z ducha, nebo co je duch a co je tělo, tak to je prostě Boží slovo. Boží slovo prostě je to, co udělá tu dělící lajnu a kdy se nám to nemíchá v hlavě a nemyslíme si, tohle je takový a makový. A druhá věc, která nám taky pomáhá, je, Bible říká, že Židům v 5. kapitole, že pro dospělé je však tuhý pokrm pro ty, kteří mají smysly návykem vycvičený k rozsuzování dobrého a zlého.
Tady je to o dobrém a zlém, ale v zásadě prostě dobré jsou duchovní věci a zlé jsou prostě jako tělesné věci. Jo? Bible říká, apoštol Pavel říká, vím, že ve mně, totiž v mém těle, nepřebývá nic dobrého. A to, co nám pomáhá, je návyk. Jo? To znamená, ono nestačí jenom, je to jako v autoškole, tady mám na tu fotografii. Prostě můžeš přijít do autoškoly a můžeš se to naučit všecko. Jo. Znáš pravidla, prostě uděláš toho zkoušky, ale kdyby tam nebyly ty jízdy, tak můžeš být teoretik, odborník, jako... Normálně to někdy tak bývá, jako jo, je to... Já pracuju v ekologii a ve všech a biologii a v takovýchhle oblastech a kdyby to byl Zdeněk, tak by o tom taky mohl něco popovídat. Že někdy to je tak, jako, že lidi mají spoustu teoretických znalostí a znají to, ale chybí jim ta praxe, ten zážitek. Jo. Stejně tak je to jako s hrou na hudební nástroj. Můžeš se naučit všechny noty a teorii, co máš zmáčknout, jako, ale v okamžiku, když to nezmáčkneš, tak budeš říkat, já umím hrát na klavír. Jo? Ale nikdy jsi to nedělal, jo? Prostě umím hrát, protože jsem se to naučil, jo? Vím, kde to je, jako znám noty, ale v podstatě to neumíš, jo? Protože vlastně si do toho nevykročil. A v těch duchovních věcech je to podobný. Pokud chceš se cvičit citlivosti na ducha, tak to musíš praktikovat. Nemůžeš pořád žít jako a spolíhat se na ty viditelné věci a být si v tom svém klídku, v té své lodičce, prostě svých vlastních jistot a té logiky přirozený, ale někdy musíš to opustit, to svoje pohodlí a vyjít ven, kdy prostě nebudeš mít nic než jenom Boha. Pamatuju si, myslím, že to byla Lilian Jemancová, ta říkala, že to Bůh miluje. To byla paní, která byla zázračně uzdravená a pak přestala prostě dělat doktorku a jenom se modlila za lidi a dávkovala jim Boží slovo. A byla z toho nadšená, jak to funguje. A ona říkala, že Bůh to miluje, když prostě vyjdeš ven a nemáš vůbec nic než jenom Boha. Nemáš žádnou přirozenou jistotu. A to chce cvik. Prostě, jo? Protože my jsme někdy strachem přivázáni k tomu fyzickému, že se obáváme prostě udělat ten krok víry. To je jako tam ty malomocný, někde ve starém zákoně to bylo, jak prostě bylo obležené město Samaří a oni tam byli u té brány, jo? A pak si nakonec řekli, tyjo, hele, tady je hlad ve městě, protože město bylo obležené a nebyl tam přísun potravin. A když tu zůstaneme, tak zemřeme. No a když půjdeme ven, tak tam máme aspoň šanci, že třeba nás nakrmí, když se nad náma slitujou, nebo nás zabijou, ale v zásadě je to jako na stejno. Tak otevřeli vrata a zdrhli ty malomocný ven, jako jo. A teď šli a teď najednou viděli ten tábor, který vlastně ta nepřátelská armáda opustila a teď začali hrabat pro sebe. A říkali si, tyjo, tady, jo. Představuju si je, prostě ty malomocní, jak tam sedí, a teď tu kýtu tam do toho se zahrezli a pak říkali, hele, to neděláme dobře, jako dneska to je jeden dobrý zpráv, ne? A pak to řekli všem ostatním, jo? Ale jako je to tenhle ten druh rozhodnutí, že prostě ty si říkáš, tak co já z toho mám, tady prostě mám tuhle diagnózu, jo? A tak proč bych rovnou se nespolehnul na Boha, prostě jako jo, že jako tady stejně jako, co mi pomůžou prostě, teď to se nedá léčit třeba, jo? A to je třeba jako jedna věc. Samozřejmě jako člověk musí dělat z víry věci, jo? Když dělá člověk jenom z toho, že jenom z nějakého jiného popudu, tak je to hloupost. Ale někdy prostě, ať je to otázka financí nebo čehokoliv, a jako říkám to i sám sobě, prostě je dobrý prostě opustit ty lidské jistoty a udělat ty kroky víry, a i když to tam vypadá jako nejistě, a tohle je praktikování víry, tohle je to, že si sedneš za ten volant, a že už nejseš jenom teoretik, ale že prostě znáš praxi. A to ti pomáhá rozeznávat, jo? Když tady byl Michal Černohous, tak jsme tady praktikovali to, že jsme přijímali prostě slovo poznání nebo proroctví pro druhého člověka. A to je úžasné to dělat na shromáždění. Já věřím, že prostě jsou velice dobrý k tomu prostě skupiny někde doma, když se scházíme po domech, tak aby jsme se modlili a praktikovali a byli smělí v tom. Prostě vidím, že Bůh říká tohle nebo tohle.
A ještě lepší, když to děláte někde venku, jako když jste prostě někde v restauraci a teď tam vidíte třeba někoho a vnímáte něco a jdete a chcete odvahu, že jo? Takže to je druhá věc, která nám pomáhá prostě citlivosti. Teďka něco krátce k tomu, jo. Vrať to. Už to vrátí. A já to tam dám, no. Vy víte krátce jenom, že když se člověk narodí, to je taky prostě velká část té duchologie, jako, že ten Kenneth Hagin, když se modlil prostě Bohu a řekl prostě odpust mi moje hříchy, jo, a to je úžasná věc, která prostě na povrch vypadá možná jako drobná, malá a je to jako nejdůležitější věc v životě. V okamžiku, když ty přijdeš k Bohu, když pochopíš evangelium, když porozumíš, že Bůh je dobrý, že tě odpouští tvoje viny a že můžeš přijmout milost, tak se stane ta nejúžasnější věc, že tvůj duch se znova narodí. Co to znamená? Znamená se, že se spojí s Bohem, že tam znovu dojde k tomu, že ta větev je naroubovaná na ten kmen, odkud to bylo od počátku. Jo? Víte co? Ještě nám to, no, řeknu vám to. Když jsem přemýšlel v týdnu nad tím, tak já jsem měl několik zážitků velice zajímavých jako s Bohem. A jedna z věcí je, že jsem se jednou mluvil v obejváku, že to před dávnými lety, a v jeden okamžik jako jsem přišel na místo, kdy najednou, bylo to v duchu, já jsem neměl žádný vidění, ale najednou, jako kdyby se mi ukázal Bůh, a já jsem úplně přirozeně z mýho nitra začal proudit. Vždyť já tě znám, vždyť já tě vlastně dobře znám. Jo, a jakoby, kdybych se k Bohu přibližoval takovým způsobem, jako kdybych ho znal už od malička, jako hodně dávno. A pak najednou prostě jsem si uvědomil, že moje hlava to vůbec jako, moje hlava vůbec nejde v souladu s tím, co teď najednou vyšlo z mýho nitra. A to jsou právě ty věci, kdy tady je tenhle ten konflikt mezi naší myslí a mezi tou realitou, která je v našem duchu. Jo. A já nemám tenhle ten zážitek vždycky. Ale po mnohých letech, kdy prostě se snažím jezdit v autě a praktikovat hru na hudební nástroj, mluvím teď obrazně, tak můžu říct, že se mi řídí líp, jako, že vidím věci líp, že vnímám věci líp. Věřím tomu, že prostě je tady obrovský prostor k růstu. Jo, ale jedna z věcí je, že když se jdu modlit, tak prostě probouzím svou mysl k tomu, abych prostě s tím, že prostě jsem, že to tak je skutečný. I když to prostě moje pocity a moje mysl zrovna jako neberou ten daný okamžik, tak tohle je ta skutečnost prostě. Ta skutečnost je, ta realita mýho já je, že já ho moc dobře a důvěrně znám. Co si o sobě myslíš, chlapče, jako, co si tady, chceš říct, jako, že jsi apoštol Pavel, jako, nebo co? Ta realita je něco, co, to je to, co děláme na modlitevních často, že jo, že my k tomu přicházíme a vlastně jednáme, mluvíme věci na základě Božího slova, ne na základě toho našich pocitů, jako toho, co prostě cítíme a zažíváme. My řekneme, ty jsi Bože dobrý a my to říkáme vírou a v ten okamžik najednou, hups, a je dobrý. A můžeš to vidět, jako jo. A byly časy, kdy jsem to neviděl, kdy to bylo hodně takový jako zestřený. Teď mi opravdu stačí, kolikrát, když jenom začneme zpívat, jo, vodu ve víno si změnil, a teď když prostě se začnu, když jo, můžu zůstat jako Jan Křtitel ve vězení, můžu tam být, je to moje volba. Můžu přemýšlet nad tím prostě, co mi kdo provedl, jak mě lidi nemají rádi, jak jsem vlastně takový bídák, protože taky vlastně toho, taky prostě jako nedělám věci dobře a taky prostě, a je to všechno na nic a je to prostě k ničemu a vůbec má to smysl něco dělat a tady se snažit. Člověk prostě se snaží tady ty lidi povzbudit a oni prostě jako vůbec, ty co jsem takový, já jsem se tak snažil a už na to kašlu prostě, jako, má to něco, má to smysl, vůbec nemá smysl, jako, a můžu takhle přemýšlet, jako, a je to moje volba. Jo, a já jsem se dneska ráno probudil a říkal jsem si, tyjo, to je dobrý den.
Ten úžasný den prostě. A měl jsem obraz sebe hned, jak jsem se probudil, že prostě jsem radostný člověk, jo. A já jsem si říkal, no jo, a teď je na mě ta volba, jestli do toho obrazu vejdu, jestli ho přijmu, že to tak je. Jo, Bible říká, že máme obléci toho nového člověka, stvořeného, jo. Teď nevím, jak je to v pravdě, nebo tak nějak je to napsané v lásce. Ve svatosti a stvořeného, ve svatosti a spravedlnosti pravdy, ano, správně. Takže jako je to na mě, jestli já si ho obleču, jestli to, si to vyzvednu, jestli půjdu do ty půjčovny kostýmů prostě, jo, a já si to vezmu prostě. Ale takhle to není, jo, že bych jako v tom smyslu, že prostě já jsem ten, jako je ten chudák prostě, a tak tady jako živořím, jo, a nikdo mě nemá rád, a nikdo si se mnou nechci hrát, ale a tak si teda to tady jako na sebe jako vezmu a teda budu dělat jako, to by byl pokrytec, jo, budu dělat jako, že jsem někdo jiný, jako. Ne, je to obráceně, jo? Že vlastně já si vezmu tu svoji identitu. Tohle to jsem ten skutečný já. Jo? To jsem ten skutečný já, který miluje Boha, který prostě, jo, má dobrý vztah s Bohem, který se může radovat z maličkostí a soustředit se ne na to, co není, co chybí, jo? Co nemít tu negativní otrockou mysl, jako, jo? Ale mít očekávání. Vidět Boha, co chce dělat, sledovat, co chce dělat. Hluchý slyší, chromý chodí, slepý vidí prostě. Tady je Bůh, tady chce něco dělat, tady v tomhle národě, tady je obrovský potenciál v církvi. On s váma jako jo. Jako to Bůh myslíte, jako, že jako s váma bude. Jako. Tomu teda nevěřím. Já tomu věřím. Zrovna s tebou to bude dělat. Amen. Zrovna se mnou. Jo. A tenhle ten obraz prostě je tak důležitý, jo, že aby jsme měli, aby jsme ho pochopili prostě, že kdo jsme vlastně my. To je tak důležitý. A co je ještě důležitý, taky důležitý? Pochopit, že ten, kdo vedle tebe sedí, že taky možná někdo jiný v jádru, než prostě jak ho vnímáš. Jo? Že, a zvlášť u těch lidí, který velice dobře znáš a trávíš s nimi spoustu času, tak je to výzva vidět toho druhého člověka tak, jak ho vidí Bůh, s celou skládačkou. Jo? Protože když máme tu otrockou mentalitu, téma je oblíbený téma taky, tak my se soustředíme na to, co chybí, co není. Jo, máme tu mentalitu nedostatku, bezmocnosti. My nejsme ti, kteří šéfujou, kteří jedou v autě, ale my jsme ti, kteří se vezou a prostě brbláme, prostě, že okolnosti nás směřují někam jinam. A že tam ten šéf je tak blbej, že prostě jako zrovna to vede tímhle směrem. Jo, ale my jsme, jo, když máme jako, když myslíme prostě na to, co je, co dělá Bůh prostě, tak my vyjdeme z vězení, my vyjdeme z pouště lidi. My se tam nemusíme plahočit 40 let. Jo? Jo, a teď myslím z toho Jana Křtitelovského vězení. My tam můžeme vyjít ven, když vidíme prostě, co dělá Bůh, když se soustředíme na to. A když vidím tady v něm to, co v něm vidí Bůh, to je někdy bázeň budící, jako, ale vážně. A když jo, když hledám tyhle věci, cíleně hledám v lidech tyhle ty věci, jako jo. Když se nasměrovávám a jsem, jo, soustředím se, víte, že láska, jak je napsáno, že, nevím, to bych teď bych se zakecal někam jinam. Já vám teďka ukážu jenom příklad toho, když člověk, to jsou takové dva krátké filmečky a pak skončíme, příklad toho, když prostě člověk pochopí, kdo je a začne se soustředit a vnímat na věci ducha, jo. Takový jako skutečný křesťanství. Tak. První věc je... Toto. Doufám, že to bude slyšet. Řekl mi dříve, že je hluchý 80% na jedno ucho a to druhé kompletně. Nazýval to dobré špatné ucho a to druhé špatné špatné ucho. Zavře si to druhé ucho.
Ve jménu Ježíši jo, přikazuju tomu ucho, otevři se právě teď. Hlucho, to já tě proklínám a přikazuji, aby si odešla ve jménu Ježíše. Ucho, otevři se teď. Duchu hluchoty, já ti přikazuji, odejdi ve jménu Ježíše. Teď. Ve jménu Ježíše. Ve jménu Ježíše. Slyšíš mě? Slyšíš mě? Jenom trochu. Ježíš. Ježíš tě miluje. On říkal, více než ten sluch, tak chci něco, co není napodobenina. Já jsem žil znal napodobeninu příliš dlouho. A já jsem řekl, Ježíš je skutečný, evangelium je autentický. A tak jsme seděli a modlili jsme se za něj a nejdříve jsme neviděli průlom. Otče, já ti děkuji od toho dne dále, že tohle ucho bude otevřené, kompletní uzdravení. Bože, já ti děkuji ve jménu Ježíše, že hluchota odchází od tohoto muže a 100% uzdravení přichází. Od tohoto dne na pořád to ucho bude slyšet ve jménu Ježíše. Slyšíš mě? Je to lepší než předtím. Já to nepotřebuji mít perfektní. Jasně, já chci, ale aby to ucho bylo lepší, protože Ježíš za to zaplatil. On zaplatil cenu za všechny naše nemoci, všechny naše choroby. On zaplatil tu cenu, on, ne já. Já jenom se snažím mu dát odplatu za to jeho utrpení. Právě teď ty moje uši jako praskají. Jak praskají, jako takový ty rýžový chlebíčky. Je to normální? Ne. Ježíši, děkuji ti, že všechno to praskání odchází ve jménu Ježíše. Hlucho, to já ti přikazuji, odejdi ve jménu Ježíše. Právě teď otevřete se uši ve jménu Ježíše, úplně nové, kompletní, ve jménu Ježíše. Ve jménu Ježíše, otevřete se. Ve jménu Ježíše. Slyšíš to? Jo? Evane, viděl jsi to? To je úžasné. Já teď slyším a nemůžu mluvit. Takže slyšíš a nemůžeš mluvit. Ježíši, díky. Díky, Bože. Díky za to uzdravení. Díky, Ježíši. Jej, Bože. Já jsem nebrečel 20 let od té doby, co můj otec zemřel na jeho pohřbu. On řekl, já jsem nebrečel 20 let od té doby, co můj otec zemřel na jeho pohřbu. A já jsem si myslel, že nebudu brečet, ale já teď brečím a je to dobrý pláč. A louskal jsem ty prsty a on říkal, já slyším. Takže se jeho hluché ucho otevřelo. To louskání nikdy neznělo tak krásně. Podívej. Ano, mám tě rád. Já tě taky mám rád. Díky. Teď můžu někomu zaplatit, aby mi mohlo louskat celý odpoledne. To je úžasný, to je ale skutečný. To je pravda. Napodobeniny nejsou od Ježíše. Ne, Ježíš je on. On je skutečný. To je autentické evangelium. On je ten, který otevírá uši a i oči. A srdce taky. A umožňuje, aby člověk, co 20 let neplakal, aby plakal. Já jsem nemohl svědčit lidem efektivně. A šel jsem třeba do obchodu a říkal jsem ahoj nebo dobrý den a oni řekli igelitovou tašku, nebo oni řekli dobrý den a já jsem řekl igelitovou tašku. Takže teď budeš vydávat svědectví, budeš ďábla děsit každý den.
On dostal skutečný autentický evangelium. Bůh se ho dotkl a první, co řekl, že já budu úžasný svědek pro Ježíše. On okamžitě to vyznal. On řekl, já jsem přišel na tuhle školu, nevěřil jsem těmhle věcem, ale tyhle věci změnily můj život, způsob, jak nahlížím na věci a teď můžu slyšet. Takže on půjde a udělá ďáblovi špatný den a to mám rád. On nevyšel 20 let. Takže běž a poslechni si něco. Mám tě rád, buď ti žehnej. Ještě jednou. Hranici s ohněm z nebe. Co je klíčem? Už nejsem dál strachu otrokem, protože vím, kdo jsem a komu patřím. Každému kousku duchu nemoci nařizuji teď odejdi ve jménu Ježíše. Úplně nové. Necítím vůbec. Cítím se skvěle. Amen. Amen. 30 let. Pohněte hlavou. A já dnes budu spát. Amen. A budu mít sny. Amen. Děkuji. Když prorocké slovo přijde a slovo poznání, uzdravení, zázraky, to všechno přichází jako vedlejší produkt synovství a je to tak zdravé. Každý den, kdy chodíte venku, jsou tam lidé, kteří umírají a jdou do pekla. Jestli věříš, že jsi křesťan, tak povstaň. Povstaň. Neklaň se ďáblovi. Neposlouchej jeho lži. Vyjděte dnes ven a podělte se s lidmi o Ježíše. Ježíš chce vidět tento národ, jak k němu přichází a chce použít tebe. Tohle je skvělé setkání, ale jestli jste sem přišli jenom oslavovat Ježíše a nic s tím dál neděláte venku, tak co to doopravdy je? Pošli mě teď na cestě k benzínové stanici s ohněm z nebe. Ať jsme dnes svědci. Co uděláte s životem, který vám Bůh dal? Jestli jsi skutečně křesťan, tak se o to poděl s někým. Každý z nás máme speciální účel. Tady je tvůj účel, aby si projevoval synoství a z toho synoství nič ďáblovo dílo všude, kam jdeš, všechno, co říkáš, všechno, co děláš, ať oslavuje Ježíše. Jsi v tom? Potřebujeme hořet ohněm, potřebujeme padnout na kolena a modlit se a říct, Bože, tady jsem. Pošli mě, já půjdu. Modlím duchu sakadarabas, kebarabadas, enderenerenedes. Díky, pane, díky, pane, díky, kdo slovo v nás pracuje. Díky tobě, díky, pane. Díky za synovství, díky, že jsme opustili otrockou mentalitu. Díky, pane, šekarabasanda, díky, že nejsme oběti, ale že jsme synové. Šekarabakaj, nejsme otroci, nejsme stroskotanci, ale jsme synové. Všede, díky za to vědomí té identity, kterou jsi nám dal, té hodnoty, kterou jsi nám dal, Otče. Pane, díky, že nám pomáháš, díky Duchu Svatý, my to nemůžeme dát dál bez tvé pomoci. My tě, pane, potřebujeme, pomož nám vejít do té smělosti, pomož nám vejít do toho,